Tak jsem přinesl CDčka, teď jsme vydali se skupinou, tak, která se jmenuje Dopijem a půjdem a myslíme to v kapele, takže jako to je obojí sedmý pád. Kým čím dopijem, čím tím půjdem. Jo? Je to jako kapela, která má za úkol spíš jako potěšit a pobavit a zároveň snad ne úplně lacině, jo, doufám. Takže kdyby to náhodou někoho zajímalo, teďka jsme to vydali. Minulý týden jsem si to přivezl z tiskárny. Máme to tady někde, prosím tě. Věra na mě gestikuluje, že prý to mám taky ukázat. To myslí, že bude vidět na kameru. Jo. Prosím vás, je to i pro vás. Co tady nejste s náma, jo, tak prostě dopijem a půjdem. Jo? Ano. Rád bych vám zaspíval, ale to teďka nejde. Celý roky Pražce nás učí dělat trochu menší kroky. Jenže kam dojít chcem, cesta je předem daná. Nejlepší na tom všem jsou večery